Pápa. Udělej pápa, pápa. A jak se dělá paci, paci? Paci, paci. A jak se dělá prosím, prosím? Prosím, prosím. A jak je veliká Terinka? Tak je veliká. Tak je veliká. A kdy máš ponožky? Tady máš ponožky. Ano, ty jsi šikulka. A Terinko, jak dělá prasátko? No, ty jsi šikulka. Šikulka je Terinka. A Teresko, řekni koukej. A táta. Táta. A koukej. Koukej. Řekni koukej. A táta. Táta a bába. Bába. Máma taky. A Mimi? Mimi.